Hurá s Lvíčkem do školy. S tímto heslem připravilo mateřské centrum Lvíček Diáček odpoledne plné zábavy, her a soutěží. Celým programem provázeli děti Mach a Šebestová, moderátorka Edita Ryšicová společně s celým týmem mateřského centra. Největším lákadlem byli popeláři, břeclavští hasiči, pilot dopravního letadla či pilot záchranné helikoptéry. Své vozy ukázali nejenom policisté, ale i strážníci městské policie Břeclav, kteří sebou dovezli i služebního psa. Mé jméno je Vašek Růza, bydlím tady v Břeclavi a lítám dopravním letadlem. Na své si přišli i milovníci zvířat, pro které byla nachystána ukázka obojživelníků. Děti si mohly vyzkoušet práci kolem zvířat, postarat se o kozu, koně. Pro starší děti plné adrenalinu byl nachystán boj s meči. Nutno podotknout, že děti si tyto boje opravdu velmi užívaly. Program obohatilo vystoupení tanečního studia Activity DC, národopisný soubor Dunájek a hudební škola Yamaha. Počasí se opravdu vydařilo. Návštěvníků a děti v kostýmech svého vysněného povolání přišlo opravdu mnoho. Kdo přišel, nelitoval.